Čau Balvináti, nový videjko na Balvinátech po 100 letech. Balu se rozhodl, že bude točit videa, že to tady zase oživí trošičku. Ne hele, chodili mi furt zprávy, jako hej, vy už nejste v Česku a takový. Nejsme v Česku, jak vidíte, tohleto je dost exotický na Česko. Jsme na Kanárech, na Tenerife. Přestěhovali jsme se semka na nějakou dobu, my už jsme to říkali, když jsme se stěhovali z Ameriky, že chceme zkusit zase něco trošku jiného. V plánu teda bylo úplně něco jiného, ale pandemická situace, prostě korona má na svědomí to, že je to teďka prostě takhle. No, takže jsme skončili nakonec na Tenerife, původně jsme v Česku měli by asi nějaký 2 měsíce, nakonec dvou měsíců byl rok přesně na den. No, každopádně teda už od srpna nějak jsme na Tenerife. Napřed jsme potřebovali dohnat nějaký videa na Live More, našem hlavním kanále, takže proto jsem moc netočil semka, nebylo moc toho, potřebovali jsme se trošku tady zabydlet, začít nějak fungovat, pracovat a takový, takže nebylo moc času točit na Balvináty, ale říkal jsem si, že teďka už je ta správná chvíle, že to tady trošku oživíme, takže jsem vás vzal tady na takovou projížďku k nám tady do pouště a uděláme to dneska takovou trošičku jinou formou, uděláme to formou takovýho ásku, protože mi stejně furt chodili dotazy na tamto a tajto a tamto, tak si to dáme dneska, ať všechno víte. Takže to, kde jsme, to už víte. A já si teďka najdu v telefonu ty dotazy a jdem na to. No, jinak tady někde pobíhá ňuňu a budeme točit na GoPro, ať máte nějaký záběry zvenku. Takže doufám, že teďka ho tady někde vychytám a že už bude tady ready, tady mě natočit. Zatím nevypadá, tamhle vidím, že se tam s někým vybavuje. Tak uvidíme. No. Tady právě jsem zrovna tuhle pasáž, aby mě natočila, tak já si zatím najdu nějaký dotaz. Se tam s někým baví, ty vole. Kurňa, to umí tak dobře španělsky, to čumím teda. Hele, tak co tady máme, půjdeme hnedka nějak od konce. Bylo tam strašně moc dotazů, já jsem dal výzvu totiž na Instagram, jo. Takže byla tam hromada dotazů na to, co si myslím o pandemii a takový. Pro ty, co neví, tak já jsem si založil kanál na Rumble, kam ještě teda netočím. Rumble je taková alternativní platforma, něco jako YouTube, akorát s tím rozdílem, že Rumble na Rumble se necenzuruje, takže to je dobrý. Akorát jsem tam ještě nezačal točit, tak jsem si v mezičase, protože vidíte, že to nějak nestíhám ty vědě, pořádně videa semka na to, že ještě někde na nějaký Rumble, tak jsem si aspoň založil ještě takový kanál nebo stránku na Telegramu a na Telegram aspoň sdílím informace o pandemii a takový a prostě vyvracím tam všechny ty bludy, kterýma nás krmí. Ale o tom tady mluvit nechci, takže chtěl jsem jenom říct, že jakýkoliv otázky, co tam byly prostě na pandemii a volební podvod v Americe a takový, tak to si dáme když tak třeba na tom Rumble, ale tady dneska to řešit nebudu, jo, protože nechci prostě riskovat mazání kanálu a takový, takže tak. První otázka, jak jsi na tom s váhou a hubnutím? V poslední době vypadá, že jsi něco zhodil. Hele, nevím, tohle je nějaká úplně totální fikce a takový, protože fakt jako hele, nezhubil jsem, naopak jsem v Česku ještě zase něco přibral. Takže jsem se právě těšil semka na Kanáry, že tady snad bude jako větší důvod se dostat ven a tak. A že tady něco jako sundáme, no, takže doufám, že jo, no. Ale v Česku fakt jako na to ty myšlenky úplně nebyly, protože mě tam sejmuje docela deprese a tak. A já když jsem prostě ve stresu a tak, tak poslední, co je, jako přemýšlím nad tím, co jim. A jestli jim prostě zdravě málo, nebo to, takže tak. Pak tady máme otázka civilizovaná opice. Mě by zajímalo video o 3D tiskárnách, obdobně jak tenkrát tuším o zrcadlovkách. Hele, o 3D tiskárnách určitě video bude. Akorát teďka bych chtěl dát pár videí o autech a pak když tak si dáme o 3D tisku, takže tak. Ale tady další otázečku, a co Bavorák? Hele, to je... Hej, bublino. Kurva. Bavorák šel, mi tady lítá bublina, protože tam je terka, že jo, už se mi tady lítá bublina. Bavorák šel do světa, ještě před odjezdem, než jsme jeli z Česka. A z okolností si pro ně přijel týpek, který mě zná jakože z YouTubeka, který kouká na videa. A hele, hej, borec uleťák jak svině někde tam v Ostravě, nebo já nevím. A asi po týdnu už to auto měl normálně nalakovaný do černa, takže je teďka černý Bavorák, nebo nějaký tmavý modrý, myslím, že černý. A prostě bude to jako asi nakonec ještě leštěnka, no, takže jako uledek svině. A když tak, jestli na mě kouká ten týpek, já vůbec si nevím, jak se na ně jmenuje, já mám někde kupní smlouvu, ale vůbec si nepamatuju na jméno.
Já se na mě koukal, tak on chtěl ještě ode mě diferát, jenomže mě v zhodou okolností v tu dobu smazal Facebook účet za to, že jsem sdílel ty vole vládní odkaz, ty vole o vakcínách, ty vole vedlejších účincích vakcín, tak za to mě normálně Facebook prostě smazal. A nevím proč, zhodou okolností s tím prostě, jakože prostě je spjatej i Instagram, jakože Baluminátu s tím, no tak my smazali prostě ten Instagramový účet na Baluminátech, no takže prostě hotovo vyřízeno. No, takže, teďka mě zrovna tady točí, jo. Takže když taky se mi ten týpek ozve, protože prostě... No, takový dramatičtější to tady je. Dobrý týpek si to dal jak nic. No, takže ať se mi ještě tak ozve, protože já jsem mu sliboval, že budu mít pro něj diferák, ten sériovej, protože jsem to prodal vlastně zavařeným, tak nemám na něj kontakt, no, takže ať se mi ještě tak ozve, no. Takže bavorák je pryč a jsem rád, hele. Jako byla to sranda přes tu zimu a tak, docela jsme se zabavili s Marou, teď jsme zrovna si psali nějak a říkali jsme si, jaký jsme šulini, že prostě jsme se tady drbali s takovými krámama tam v zimě, tyjo, a to. Ale stejně tak jsme si napsali, jako, že prostě hele, šli bychom do toho znova, takže až třeba se stane, že zase objevím někde v Česku na nějakou delší dobu, tak určitě bych zase něco pořešil, ale asi bych nechtěl bavoráka, no. Bavorák mě prostě nějak nepřilnul k srdci, ale fakt je ten, jakoby, takhle, já jsem o tom mluvil v nějakém videu, ta 39 v tom 3 litru je prostě super na svezení, jakože na grip, fakt jako funguje to prostě docela solidně. Ale na to driftování vantážním bokem nic moc, jo, protože prostě jde tam strašně stěžka volant, takže se blbě tam kontruje jednou rukou, třeba když je člověk zvyklý nebo to. Já jsem byl zvyklý třeba na Nissanovi, že jsem si to v zatáčkách prohazoval, normálně jsem jenom pustil volant a ono vlastně to kontra tam šlo samo, jo. Takže já jsem v podstatě vždycky jenom chytl ten volant ve správný moment a jenom jsem s ním vždycky hýbal prostě jenom centiák dva doprava doleva a víceméně jsem to řídil jenom plynem, jo. Takže prostě v tomhle tempovodách, v tomhle byl nepoužitelný a prostě fakt to celý kontra, tam člověk musel prostě rukou a teďka mi psal Mara, jakože zkoušel bráchovu 39 a že to je to samý, jo. Takže prostě ty 39 jsou prostě takový, nevím proč, no. Takže jestli by to měl být bovorák, tak by to měla být asi prostě nějaká 640, anebo 630 asi, no, ale já fakt jako bych se bovoráku asi radši vyhnul, no. Radši bych něco prostě amerického, což je zase samozřejmě problém, protože prostě nic amerického v takhle dostupné cenové relaci, co už má z fabriky nějaký jako motor takhle, to prostě jako není, no, takže nevím, no, jak to dopadne, jako jo, ale bavoráku bych se asi úplně vyhnul, úplně mi to jako nenadchlo, no. No, co tady máme za další otázku, jak to vypadá s Bajnenem a Kamelou, hele, volby máme řešit, když tak na Ramblu, za jaké auto by si vyměnil Terku? Hele, za žádný, za žádný. Máme prostě, hele, mezi sebou takový to naladění, který si myslím, že bychom asi jako znovu hledali těžko, takže asi fakt jako, že za žádný auto bych ji nevyměnil. Teď jsem řekl asi, ale myslel jsem jako vážně, ne. Co ty a sex v autě? Hele, tak já myslím, že jako, když se na mě člověk podívá, tak asi ví, že jako ve většině aut prostě pro mě je sex jako nereálný, jo. Takže naposledy si pamatuju, že jsme měli v Chrysleru v LHSu, a to už je fakt jako 10 let zpátky a od té doby si nepamatuju, že bychom někde v autě jako jo, no, takže jako ne. Co si myslíš, o očkování? Nic. Natočíš ještě nějaké video o tom volebním podvodu? Nic. Tesla nebo Taycan? Hele, Tesla nebo Taycan. Já nevím, no, jako mně se líbí oboje a... Nevím, fakt jako asi bych se musel projet s oboma autama a prostě říct, takhle jako imidžově, jak to znám jenom z obrázku, z videí, tak bych asi šáhl po tom Porsche, no. Jak je to se sobkou? Měli jste problémy s dýcháním, měli jste popel na parapetu nebo tak? Hele, my jsme o to docela daleko, my jsme nějakých 200 km od La Palmy, takže to už je docela dálka, to je za prvé. A už to se mu úplně nedofoukne, ale fakt je ten, že některý lidi třeba Los Gigantes, tak ty tam normálně hlásili, že jako mají normálně popel tam na autech a tak, takže ono to sem jako dofoukne, ale úplně malinko. Prostě, proč mi ten pes leze furt před to auto? Takže to sem dofoukne, ale jenom malinko, no, takže jako úplně na pohodu, problémy s dýcháním vůbec ne, protože ten mrák, jakoby co z toho jde, tak ten nejde jako, že na nás semka. No, takže něco říkám vám je, tak jedu, no, tak doufám, že ho nezajedu. No.
No, takže tak. Karel Misurec, ahoj, chci se zeptat, co Chrysler, nový Jeep a celkově kolik vyjde nových videí? Hele, Chrysler je na prodej v Česku, takže to jsem dal na starost Jarouškovi, takže Jaroušek se postará o prodej Chryslera. Hej, Jeep, tam bylo víc dotazů na Jeepa, takovýhle, jestli jsme spokojeni na to, já jsem fakt úplně totálně nadšený z Jeepa. A myslím si, že na Tenerife, na Kanárii jsme si jako asi fakt nemohli vybrat lepší auto. Bude asi celá storka o tom, jak jsme se vlastně dostali tady k tomu Jeepu, protože vůbec to jako v plánu nebylo. To byla taková docela taky náhodička. Takže byla to taková další story, tak asi udělám samostatný video o tom, jak jsme se vůbec k tomu Jeepu jakoby dostali. Co tam ještě bylo? Kolik vyjde nových videí? Ono to bude takový trošku složitější na tom Tenerife, protože tady není moc jako amerických aut, jo. To je fakt jako hrozná slabota. Počkáme na ňuňu, až to vyběhne nahoru. Ono je to tady hrozná slabota s americkými autama a v Česku třeba člověk potká jako mnohem víc amerických aut než tady. Tady je to fakt jako bída. Takže já samozřejmě ten content o těch amerických autech chci dělat dál. I tohle to byl vlastně důvod, když jsme kupovali Jeepa, tak zase jsem koukal po americkém autě, vůbec jsem nechtěl nic jiného jako evropského. Takže chci to dělat rozhodně dál, moment. Ňuňu to zase, tyjo, tam dovrtala ty vole nastavení na GoPro, tak natočila úplně blbě ten záběr, takže si jdu otočit, dám si to tady znova. Tady se tak zhoupne, tady se to kříží, tak se to tak jako zhoupne, ale nic se vyjde pro Jeepa problém. Chtěl jsem říct těm videím, hele, americké auta tady je prostě špatně, je tady fakt málo, takže jako americké auta tady asi moc točit úplně nebudu. Moc. Něco jako mám vymyšlenýho a tak, jsou tady k dispozici v půjčovnách všechny modely Jeepu, takže určitě sám i za sebe si je chci půjčit, protože mě to samotného zajímá, jak funguje třeba ten malej Renegade, to mě fakt jako hodně zajímá, jo. Takže to určitě jako na to se můžete těšit, to si určitě půjčit chci. A prostě dál úplně jako nevím, nějak to budu muset vymyslet, ale když se vás bude napadat nějaký koncept, tak klidně jsem s nápadama, já jsem tomu úplně otevřený. Jo. Možná mě napadlo, že si ještě půjčím třeba nějaký takový jako auta, který mě zajímají. Koukal jsem, že tam v půjčovně mají 500 Abarta, i když teda nevím, jestli se do toho vejdu, ale tam mě docela zajímal, jak to jede. Takže to. A nevím, co tam ještě bylo, nějaký ještě tam auto bylo zajímavý, takže něco asi z toho bych vymyslel, no, takže tak. Další otázka, Katerina Holly. Děkuju, chtěla bych se zeptat, jaký máte názor na Británii, kdyby to šlo a bylo nejhůř kvůli celý téhle situaci? Hele, já jsem Anglii, jakoby Británii dřív úplně miloval a fakt jsem jednu dobu jako hodně nad tím uvažoval, když jsem se stěhoval. Ale to bylo ještě v takové době, kdy jsem si jako úplně ještě nebyl jistý tím, že ať budu bydlet do konce života kdekoliv, tak bych chtěl, aby to bylo u moře, jo? Aby to bylo v teple, protože já fakt jako hrozně blbě snáším zimu. Takže tím už jako Anglie pro mě padla, tím počasím za prvé. Za druhé se mi moc nelíbí politika, za další se mi moc nelíbí, jak je to tam všechno takový hrozně nalajnovaný. A to mi vadí, tohle se mi třeba líbí v tom i mnohem víc ty Kanáry. Protože v Americe je všechno jako úplně takový jako free, když se každý má všechno na salámu a to, jo. Dokud prostě děláš věci, které jsou v mezích zákona, tak si tě nikdo jako nevšímá a je to v pohodě. A to se mi líbí i tady, že tady to není daný tím, že by tady byla tak ta svoboda, a tady to je zase daný tím, že tady to mají všichni hrozně na háku, jo. Takže tady je prostě super, že člověk třeba zaparkuje auto úplně jako na prasáka někde uprostřed ulice. A oni prostě z toho nejsou prostě na prášky, víš co, protože prostě to mají na salámu, víš co. Jo, prostě takový styl jako žij a nech žít, nebo jak se říká, víš co, nech žít a žij, nebo kurňa, já nevím, jak se to říká. Takže prostě oni jsou takový tady v tohleto dost na pohodu, no, takže tohle se mi tady třeba líbí a Anglie fakt asi jako po tajtom by už nešla, no. Black Catacombs, investice do krypta akcí. Jak je to vážné s elektromobilitou v USA? Hele, krypta akce a takový, to je na samostatný video, vidíte, to je docela dobrý nápad na video. Každopádně elektromobilita v USA, jak je to vážný? Hele, v některých městech nebo některých oblastech je to vážný docela dost. Jo, třeba pamatuju si, že v Kalifornii fakt jsem viděl jako elektroaut hromadu. A zatímco třeba v Texasu neuvidíte žádný, takže fakt je to jakoby daný hodně tou lokalitou, ale jakoby když bych to vzal plošně, tak ta elektromobilita, ta fakt tam frčí jenom jakoby v takových těch metropolitních částech,
ale třeba na venkově nebo v těch rurálnějších částech vůbec, jako jo, víš co, prostě, tak jak to říkám, třeba ten Texas, ten je takový spíš rurálnější, samozřejmě tam jsou obrovský města, Houston, Austin, Dallas, Fort Worth, to jsou obrovský města, ale třeba z těle těch, co jsem vyjmenoval, tak elektromobily nejvíc jsem asi viděl v Austinu, jo. Ono to taky dá podle toho, co v těch městech se jako sdružuje za lidi, jo. Protože třeba v Austinu jsou univerzity a takový jsou tam mladší lidi a to, tak tam třeba ta elektromobilita, jo. Zatímco třeba v Dallasu prostě vůbec jako elektroauta, jako nic moc, jo. Takže když bych to řekl úplně, kdybych se to snažil zobecnit, tak si myslím, že jako tady v Evropě těch elektromobilů si myslím potkávám víc než v Americe, jo. Tam třeba hodně frčí takový ty rodinky, mývají jako druhý auto, třeba ty hybridy nebo to. Ale jako elektroauta úplně jako moc ne. A to si myslím, že tam třeba je asi, i když nevím, to bych asi kecal. Myslím si, že třeba ta síť na ty baterky, na nabíjení baterek, že jsem je tam viděl třeba jakoby víc těch čerpaček na tu elektriku než třeba tady. Ale fakt jako myslím si obecně, že je to víc tady třeba v Evropě, no. Jay Anderson, bude video o tom, jako si kupoval Jeepa. Hele, myslím, že jsem to před chvilkou říkal, no asi udělám nějaký video a řeknu celou tu storku, protože to je docela zajímavý. Já jsem to teda jakoby netočil na foťák, ale máme, myslím, storička, co dáváme našim patronům, když tak patreon.com/livmore.cz, jestli nás třeba chcete sledovat jakoby na denní bázi, tam dáváme normálně storička, co točíme na mobil a to tam je fakt jako dennodenně, tak tam jsme to točili, tak možná z těch storiček třeba sestřihnu nějaký video a k tomu udělám to spíš třeba formou story timeu a dám k tomu nějaký vykládání nebo tak, to asi jako jo. Co Fordka 350, jsi stále v kontaktu s novým majitelem, jak říkal, že jí potuní. Hele, právě jak mi Facebook smazal ten účet, tak já mám sice jako nový Facebook, ale já si za boha nemůžu vzpomenout na to jeho jméno, toho týpka, jo, takže já bych musel asi někde pohledat kupní smlouvu a podle toho. Ale já mám dojem, že on měl na Facebooku jako falešný jméno, takže ho asi úplně jako nedohledám, takže jako fakt s ním v kontaktu nejsem, no pozor, jsme si psali fakt už to jako sakra dlouho, no. Takže tak. Mich.al 6932. Namontoval si ten volant do BMW. Hej, co myslíte? Co myslíte? Můžeme si dát typovací soutěž, ale nenamontoval. Já jsem fakt jako pojezdil, pak to skončilo v té škarpě, víš co, tak jsem s tím moc nejezdil. Jim to hrozně dlouho trvalo, než to spravili tak, takže jako už pak nějak nebyla příležitost. A tak jsem si říkal, že na to seru, že aspoň si ho neohmatám a narvu si ho do nějakého jiného auta, až si budu prostě zase v Česku třeba něco stavět nebo tak. Jo, určitě jako něco bych chtěl, to už jsem asi taky říkal, ale nevím, kdy to bude vůbec, co to bude a jak to bude, takže prostě ho mám u Mary na dílně a uvidíme, no. Co tam dál? Balu, máš představu, jak tato situace skončí, kam to tady směřuje? Společnost za to. Směřuje to do hrozný prdele, jako. Fakt je to děs. Ale o tom víc na té červené pilulce a nebo na tom Ramblu, no. Kuchtí Tomáš, jaký je tvoje vysněné auto? Ale to není žádné tajemství, to už si myslím všichni ví. Moje vysněné auto je Hellcat. Ani nevím sám teďka, jestli bych radši bral Challengera anebo Chargera, ale je to prostě, je to Hellcat. Asi bych možná Challengera, i když se říká, no, co to nechce. Aha, jsem to pověsil na břicho, tak to asi nepůjde, jsem to pověsil na břicho, tak to zkusíme trošku zvednout a uvidíme. No, mám přesně to, co jsem nechtěl, jo. Jeepa v dieslu a na vzduchu, hej. Chtěl jsem benzína a chtěl jsem, aby to nebylo na vzduchu a máme prostě v dieslu a na vzduchu. Počkám, až se to zvedne. A snad to nepověsím znovu. No. To nevyšlo. Úplně. Na potřetí to půjde, no, jak říká Něňu. Na potřetí už to musí jít. Čekaj.
Na potřetí to taky nešlo. Tak na počtvrté to je. Na počtvrté to šlo. Hele. Přemýšlím, asi bych radši toho Challengera, no, asi bych, i když se říká, že Charger má jakože lepší jízdní vlastnosti, tím jak to má delší rozvor, tak asi bych šel stejně do toho Challengera, protože, já nevím, ty vole, já fakt nad tím nemám přemýšlím, ale asi toho Challengera, protože prostě bych chtěl něco takové, jako co i vypadá trošku sportovnějc, což samozřejmě, jako ono je hrozně nenápadný, ten Charger, to už jsem říkal v tom videu, ale asi bych chtěl něco, co vypadá trošičku tak jako sportovnic, no. Takže asi Challengera. Tak si to můžu zase snížit. Vysvětlíš prosím pojem červená pilulka, je to mega zajímavé téma. Hele, no, ten název je úplně jednoduchý. Vychází to vlastně z Matrixu, protože v Matrixu bylo taky, že mu dal ten Morpheus na výběr tomu Neovi, jestli prostě chce červenou pilulku nebo modrou pilulku. No a červená pilulka znamená, že vlastně jako prokoukne celý ten systém, jak to funguje a všechno. A ta modrá pilulka znamenala, že vlastně bude žít ten život dál, tak jak ho žil. A prostě bude součástí toho systému, no a on si vybral tu červenou pilulku, že jo, a celý to prokouknul a tak, no. Takže to je v podstatě to stejné, co se dneska děje. Máte možnost prostě brát tu realitu, kterou vám prezentují média, anebo máte možnost prostě vidět realitu, jo, záměrně, dávám uvozovky, anebo vidět tu realitu, prostě, kterou ty média neukážou, no, takže na základě toho jsem to pojmenoval červená pilulka a prostě říkám, že rozdávám červené pilulky, protože ukazuju, jak to celý funguje, no, takže asi tak. Drobek 11.08. Ahoj, názor na Dakar, a budeš ho sledovat? Tvůj favorit z ČR, předem děkuju. Hele, Dakar nesleduju. V podstatě jako nesleduju žádný jako automobilový sporty v televizi. Když třeba se mi stane, že někde přepnu a vidím rally, tak jako koukám, nebo třeba na YouTube koukám na nějaké jako crashe nebo tak z rally. A to je vlastně jediný asi, co mě z aut jako tak nějak bere, nebo třeba nějaký jako offroady nebo to, ale třeba formule tam mě vůbec nebere. Dakar jako hezký prostě, ale nesleduju, to fakt jako to nesleduju, no. Ale jako je to hezký, já nevím, asi na takový věci úplně nemám jakoby čas, abych se tomu věnoval a sledoval to. Takže fakt, když je někde volná chvilka, sedím třeba na záchodě nebo něco, tak si prostě pustím nějaký crashe nebo faily nebo něco a to je tak jako asi všechno, jo. Ako si mohl dopustit Jeep v dieslu, 2 metry v pase, hele. Teď jsem to říkal, no, prostě, nechtěl jsem diesla, nechtěl jsem, jo, vydržel se to nafouknu ještě, ať to nepověsím na té hraně, nechtěl jsem diesla, nechtěl jsem na vzduchu Jeepa a mám to, no, ale ono to je úplně jednoduchý, protože ta nabídka v tom Česku, v té naší cenové relaci, co jsme koukali, jakože ta cenová relace nebyla nízká, tak tam vyjelo asi 40 aut a z toho byly 2 benzíňáky a 38 dieslů. A my jsme chtěli, měli nějaký požadavek na výbavu a na to, jakým to má být v stavu a jaký má být nájezd za to. No a došli jsme k tomu, že když jsem viděl 2 benzíňáky, které byly jediný na prodej a jeden byl v Brně v bazaru na plyn, tak ten byl volitanej, tam měl na budíku 170 tisíc kilometrů, myslím. A přitom ve skutečnosti měl tak 350, 400 tisíc. Jo, byl volitanej, to auto ani nejelo, jak to bylo prostě takový už jako prostě otahaný a to, takže to bylo blbý. A druhý benzíňák, co jsem viděl, tak na to jsem měl až někde k Berounu. A to byla prostě totálka opravená, ty vole, nevím, z kolika auto bylo slepený. Bylo to úplně kokocký, ten člověk, co to spravoval a prostě lakoval, tak to byl úplný idiot. Ze spoda to bylo celý zhnilý, no prostě jako totální vražda auto. Takže to si pamatuju, jsem tam přijel, to vám řeknu v tom videu. Přijel jsem tam a to jsem věděl, už když jsem ještě seděl v autě, ještě jsem nevylezl, tak už z dálky, jak jsem to auto viděl, tak jsem věděl, že ho nechci, jo, protože prostě mě jde o to, aby to auto bylo za nějakou dobu třeba prodejný. A to tam ten Jeep rozhodně jako nebyl, jo. Kdyby si měl na výběr pouze koncern VW, jaká auto by si vybral? Vole, proč mi to děláte? Už tady mám Ňuňu mimochodem teda, Ňuňu už ucapretaná tady, ty vole, běhala kolem ty vole auta, natáčela.
Hele, kdybych měl jenom VW, tak bych chtěl... Může to být celý koncern, nebo to musí být jenom Volkswagen? Jestli to může být celý koncern, tak bych si prosil jednou Seata Alteu. Já jsem měl totiž v Česku na chvilku Seata Alteu. No, na nákupy. Na nákupy pro ňuňu, prostě, protože ňuňu pičovala na to, že bavorákem se nejezdí, že to má zavařeno pičovinu. No, s tím tak, se nedalo zatáčet normálně. Jsme doma měli dohady, tak jsem asi po 14 dnech dohadu nevydržel a zrovna z okolností Mara měl nasál jen tak na otočení tyho Seata Alteu, no tak jsem ho nasál od něho a nakonec nám zůstala asi půl roku v Česku. A dobrá, posloužila dobře. A byla dobrá, dokonce jsem jednu dobu uvažoval, že bychom sněli na Tenerife. No, to, takže... to už neprošlo. To už jako zase taková láska to nebyla. Ale jestli by to musel být VW, tak bych šel rozhodně do Amaroka, protože prostě pick-up, že jo, to je úplně jasný, prostě pick-up super. A kdyby to, co by to ještě jinýho, tak asi nějaký, víš co, asi nemůžu moc vybírat, jo, protože já se asi jako do Golfa, do Pola nevejdu. Takže, co ještě přichází tak možná v úvahu, tak nějaký ten Touareg. A pak už mě to asi moc nenapadá, jako no, takže asi tak. No. Tady jsou otázky, které jsem asi tak nějak zodpověděl. Tady ani nemám otázku, jen chci napsat, že vás ráda sleduji, líbí se mi vaše znalosti. O, děkuji. Chrysler, to už jsem říkal, volební podvody. Plány do budoucna, jako návrat do US, nebo tak, přijdeš se podívat na nějaký sraz US Aut v ČR. Tohle mi píše týpek, Red Pearl Pontiac, kde se osvědete na Instagramu, tak se na něm mrkněte, protože má krásnou káru Pontiaca, prostě úplně v krásném stavu. A vždycky, když tam na nějakou fotku, tak na tím slintám, no, takže návrat do US, hele, my bychom chtěli hrozně moc, akorát prostě po tom, co jsme tam byli vlastně těch 5-6 let a z toho jsme byli schopni se dostat do Česka asi, já nevím, kolik jsme byli všude v Česku, asi 3x, tak prostě tohle je napřed, jo, a já jsem to kolikrát říkal, i ve videích, že prostě tohle je jako na hovno ta vzdálenost a prostě ono to stojí fakt peníze, ono když člověk žije v Americe, tak si řeknete, ty vole, tak co za letět si do Česka, jenomže vlastně pro nás ten výlet do toho Česka to bylo, jak kdyby prostě vy jste jeli z Česka na dovolenou do Ameriky, tak by takhle jeli z Ameriky na dovolenou do Česka, jo. Takže vždycky to stálo prostě určitě přes 100 000, protože jsme prostě řešili parkování auta na letišti, řešili jsme, kdo nám bude hlídat psy, takže jsme platili prostě třeba, já nevím, kolik jsme zaplatili jenom za hlídání psů, třeba dohromady 10 000 minimálně, 20 000, že randál. Jo. No, zahlídání psů, kolik jsme vždycky zaplatili, když jsme jeli do Česka. Jo, prostě randál. Kotel, no. Randál, jo. Pak nám vlastně paní, která nám hlídala jakoby psy, tak stejně pak umřela. Takže bychom zase museli hledat nový hlídání a to, no. Takže tohle to je takový jako blbý, no. V tomhle tom třeba je jako prostě super, že jsme teďka tady na tom Tenerife, že prostě teď třeba byla prekérka prostě skrz mýho tátu. A letěl jsem do Česka a fakt jakože to je super, že prostě tě, nás to zaprvé nezrujnovalo, že jsem mohl do toho Česka letět. A za druhý je, že fakt jsem sedl na letadlo tady v 6 večer nebo v 7 večer a v jednu ráno už jsem byl ve Vídni a ten prostě... Tím předtím jsem koupil letenky a prostě za ani ne 24 hodin jsem byl v Česku a člověk z toho nebyl prostě rozbitý z té cesty a takový, jo, takže ta vzdálenost je tady fakt jako lepší. Samozřejmě furt řešíme, že i tady ta vzdálenost jakoby na to usazení je blbá, jakože třeba do toho auta člověk nemůže sednout a fakt jako za několik hodin byl v Česku, že tady je ten trajekt. Ale už je to prostě jako praktičtější třeba tady než z té Ameriky. Takže to řešíme takovou jako tu vzdálenost a to prostě vidět tu rodinu a nevidět. A já už to právě říkám několikrát, že prostě toho času jakoby s těma rodinama nám nepřibývá, jo? Toho času nám spíš ubývá. A teď se to ukázalo přesně tak, že vlastně před měsícem mi umřel táta a já jsem teďka hrozně vděčný za to, že vlastně ten rok jsme byli v tom Česku, i přesto, že jsme tam vlastně být vůbec neměli, tak nakonec, že ten osud a všechno se to stalo, že jsme tam prostě takhle museli skejsnout, protože prostě jsem fakt za to teďka vděčný, no, takže jako Ameriku bychom hrozně rádi, ale jediný je za předpokladu, že na tom budeme finančně tak, že budeme moc opravdu do toho Česka zaletět kdykoliv, a že budeme moct prostě třeba, já nevím, dvakrát, třikrát, čtyřikrát do roka se do toho Česka otočit, jo. A nebo udělat to třeba nějakým stylem úplně jiným, mít třeba prostě základnu v Česku
A vždycky třeba jet prostě na půl roku do Ameriky, pak být třeba 3 měsíce v Česku a pak zase třeba na půl roku do Ameriky nebo tak. No. Takže nějak to musíme prostě vymyslet. Třeba na důchod, až budem starší, už nebudou, když nebude taková vazba na tu rodinu, tak třeba jsem starší. Uvidíme. Určitě tam... jako nás to tam láká, už je prostě furt na to myslíme a vymýšlíme způsob, jak to vymyslet, ale je to jako... A je tak to... minimálně na dovču, nebo tak se tam jako otočíme, že tak, jo? Ale to jako Amerika pro nás prostě zůstala a zatím prostě nic nepřekonalo. Takže tam jako tady v tom máme jako jasno, no. Co tam bylo? Plány do budoucna. Přijdeš se podívat na nějaký sraz US aut v ČR. Hele, na sraz aut Amerik v Česku se asi teďka jako v nějaké blízké budoucnosti nechystám. Ale tak oni teďka přes zimu stejně žádný nebudou a pak jako na léto uvidíme, jestli třeba se někdy na jaře v létě otočíme v Česku, nebo jestli budeme v Česku, nevím. A určitě jako do Česka plánujeme jet, ale víš, jak to je, prostě když ten člověk přijede na 14 dní, tak jedna sraz Amerik, to je to poslední, že jo, to hlavní je asi prostě vidět tu rodinu, ty přátelé a takový a nějaký sraz, to už je takový jako vedlejší, no, takže úplně to jako slibovat nechci, ale chtěl bych někdy prostě se na to podívat, jo? Protože třeba fakt v Česku, jakoby co se týče těch amerických aut, tak to šlo strašně jakoby nahoru, ta úroveň, jo. Protože si pamatuju, když já prostě jsme jezdili třeba na ty srazy, tak jako tehdy už bylo třeba v Česku dost amerických aut, ale když to vidím teďka, když vidím ty fotky z těch srazů, co tam jezdí za káry, tak si říkám, ty vole, jako to je docela hustý, jako v Česku se to hrozně rozmohlo, ty americké auta. Jo, fakt mám Mustanga, kde kdokoliv, ty vole, potkává tam člověk běžně Rama, stopadiny Fordky a takový, což třeba tady vůbec, tady jako vůbec, jo, a to celkově, když jsme proježděli třeba prostě to Španělsko, to kontinentální, tak taky to bylo, že bych ty Ameriky spočítal jako na prstech jedný ruky, no, takže v Česku to je jako fakt super, no. A plány do budoucna, hele, my jako úplně neplánujeme, jo, my to vždycky říkáme na streamech na Live More, že stejně veškerý plánování je úplně k hovnu, protože prostě člověk si jen se naplánuje, ale pak prostě mu do toho osud hodí vidle a je to všechno prostě úplně jinak. Takže my úplně jako vyloženě fakt neplánujeme a máme tak jako nějaký vize, jo. Nějakou chtěli kostru, bychom, takovou. Jo, takovou kostru a to už se prostě nějak jako nazdobí tím životem, jo. Že to tak řeknu prostě, nebo já nevím, jak to mám říct. Takže máme nějakou jako představu, co bychom chtěli. Chtěli bychom ještě cestovat hodně, chtěli bychom poznat třeba víc míst takhle na delší dobu, jak jsme poznali třeba teďka to Tenerife. Tak bychom chtěli. Tady nás to mimochodem hrozně uchvátilo, fakt úplně jako, že jsme tady hrozně nadšený, takže jako bomba. Ale prostě ještě to není takový, že bychom tady chtěli zůstat navždycky, no. Takže asi tak. A to už jsem asi tak nějak řekl všechno, že jo, tady k té otázce. Jak se drží Jeep, kolik s ním už máš na to? Hle, drží se skvěle a máme na to něco kolem 20 000 km. Asi tak nějak, no. Hele, a to už asi je tak nějak, to už asi nějak všechno. Tady zase 3D tisk, zase korona, nová kamera. Hele, nějaký video o technice určitě udělám, protože jsem tak nějak za poslední třeba 2 roky něco přikoupil a dlouho jsem netočil video, co mám jako vlastně teďka za techniku a to, tak se na to docela chystám, takže tam ukážu, když já povykládám. A hele, a to je asi všechno, co tam mám, no. Takže jsme se směle dostali k konci tohle videa. Doufám, že vás to bavilo. A těšte se, už mám sestříhaný video na příště, to bude video o Chryslerovi, všechno takový jako test dlouhodobý, zkušenosti, blablabla, bla, bla, takže se na to můžete těšit. A to bude asi pro dnešek všechno, ne? Co něj? No. Máš nějaký poselství? Já nevím, jestli se je. Mám pro vás takový spoiler, hele. Napadlo mě takový video, teďka nedávno jsme točili zajímavý koncept videa k terce na pipinění. A to bylo video o tom, že vlastně se holky ptali mě, na vyložení ženský témata, jo, prostě menstruace názor. A celulitida a prostě a to. Tak mě napadlo, že úplně to stejný jsme mohli natočit na balomináty, akorát s tím, že vy, balomináti, se budete ptát na vyloženě chlapský témata, jako auta a tak, terky. A myslím si, že to bude docela jako prdel. Takže teďka doženu nějaký videa a mohli jsme to prostě pak natočit. Jo, takže, to s tím souhlasím. Takže klidně teďka můžete už pod tohleto video sázet ty dotazy. Já udělám ještě než tak třeba výzvu v dalším videu. A můžete sázet dotazy na to, co byste chtěli slyšet od Terky. Na vyloženě chlapský témata auta, prostě technika nebo něco. To bude prostě ideálka. Já myslím si, že se docela nasmějeme, jako jo. No, borci, mějte se krásně, loučím se s váma z Tenerife a uvidíme se, co nevidět. Mějte se, čus!